Brazílii jsem prožil 2 roky svého života a pravidelně se tam vracím. Cíl mé cesty byl úplně jasný, a to poznat skutečnou Brazílii a její kulturu. 2 roky jsem prožil v Riu, ale procestoval jsem Brazílii křížem krážem a zjistil jsem, že Brazílie není jenom karneval a samba, ale že má opravdu co nabídnout a že ta kultura je opravdu bohatá. V Riu jsem se zúčastnil karnevalového průvodu toho největšího karnevalu na světě a to byla neskutečná zkušenost a neskutečná jízda. Tohle všechno jsme uplatnili v dramaturgii festivalu. Cíl byl jednoduchý. Vytvořit skutečnou, autentickou atmosféru brazilské kultury a Brazílie tu v centru Brna. Měli jsme tu tanečníka André Negrão, tanečník přímo z Rio de Janeiro, který právě žije v Praze. Hlavní tváří festivalu byla Veronika Lálová, kterou můžete znát ze Stardance. Měli jsme tu Adriano Trindade, zpěvák, skladatel, kytarista, který právě žije v Berlíně. Měli jsme tu familiu Padua, rodinná kapela žijící ve Vídni. Měli jsme tu kapelu Três Corações, Brazilci žijící v Praze, který představili žánr foho. Měli jsme tu Santiaga Ferreiru, kytaristu a zpěváka ze São Paula. Měli jsme tu taneční skupinu Garotas s tanečnicemi z Brazílie a měli jsme tu Maracatu Caxinguelé, který představili žánr maracatu. Quero dizer para vocês que foi uma experiência fantástica poder tocar num festival voltado somente à cultura brasileira, a música, a dança, a gastronomia e disposição de espaço também encontrado para a realização desse evento que foi bem no centro de Brno, onde reuniu pessoas de toda a República Tcheca, mas também pessoas de outros países viajaram para estar nesse festival. E eu posso dizer aqui categoricamente que esse é o principal festival de música brasileira aqui na Europa. E viemos falar o quanto foi maravilhoso participar do festival incrível que foi a primeira edição do Brasil Fest Brno. E fizemos também um workshop, né, Roberta? Fizemos um workshop maravilhoso. Sim, a gente conheceu novas pessoas, fizemos muitas amizades, conhecemos um país novo, uma cidade nova, né? E esperando, é claro, que esse festival cresça cada vez mais. Vida longa ao Festival de Brno. Queremos agradecer pelo convite e para nós foi um imenso prazer estar representando o nosso Brasilzão, tocando o melhor do forró para vocês. Sabe onde estou, mas nada mudou, venha me dizer onde você andou. Fala galera, gostaria de agradecer a galera de Brno pelo festival Brasil Fest, que foi maravilhoso. Estive participando aí com o grupo Ritmo Factory. Espero que todos os anos voltamos a ter a performance, voltamos a ver essa energia maravilhosa da galera, esse clima maravilhoso. Estamos juntos. Valeu! Veronika vystoupila letos na hlavním karnevalu v Riu a díky tomu i ta atmosféra našeho karnevalu v Brně byla o to autentičtější. Veronika provázela celým festivalem, byla v pátek na karnevalovém průvodu, byla zde v sobotu na tanečním vystoupení a v neděli vedla workshop v Lužánkách. Já jsem si Brazil Fest hrozně moc užila. Musím říct, že to byla nádherná akce. Několik měsíců předem jsem tančila v Rio de Janeiro na karnevale a vrátit se potom do České republiky a vyzkoušet se nebo tančit před těmi českými diváky bylo fakt naprosto úžasný. Takže já doufám, že akce bude znovu a že znovu budu moct tančit tady v České republice sambu. Já jsem strašně rád, že jsme to mohli jako město Brno podpořit jak finančně, tak organizačně prostřednictvím TICu a že vlastně celý ten tým po celou dobu toho festivalu, který byl tady opravdu hojně navštěvován, šlapal vlastně jako hodinky, i když ta akce byla poprvé a myslím si, že to může být zase zajímavý oživení něčím netradičním ve městě, brazilskou kulturou a vlastně jsme byli první, kteří vůbec tady dokázali přitáhnout atmosféru brazilského karnevalu tak, jak ho někteří třeba znají z televize z Rio de Janeiro. Takže si myslím, že asi v Brazil Festu budeme pokračovat i v příštích letech a jsem za to rád a jsem za to rád i z důvodu, že to můžeme jako město podporovat.